moře skryté v hoře z tenkých stěn. Až naplní mě, odpustím ho ven. A pak ve mně zhasne všechno to krásné, já zůstanu stát na jednom z jeho břehů akorát. A roztříštím rým, něhou bodláčí rezonancí, v kruhy se stáčím do prázdných rámů vodopádů stín. Květinám smáčí listy do vín, v dužinách kráčím porcelánu. Slzivou bouří zapírám výlety snů. Trombóny v zbytu roztroubí je v hlas. Věřčené potají, hned urtů zatajím a skryjí.